Na co? Na Nemá. Já to zvíte. Jde zbudovat jenom do hovory, jak to dělá. A jim malujete na to? No, uvidím, jestli budem dělat to, jestli udělám ty štěnky, tak můžu na to podívat trošku toho. A to nebudu malovat, jenom tak to kypnu na to. Žádné malování. Já si Přesně. ale to se ležíš. Tak to ne, Melinko. To nevadí, to už jenom na svězení, víte. No takhle všechno vykrojíš, všechno vykrojíš. A všechno dej na sebe, to mají vždycky to na sebe. Zaražet. No, já jsem dělala takový... Už to mám, babi. Babi, už to mám. Všechno udělej, takhle dívej, takhle. Dívej, dívej, takhle. Vidíš? Takhle. No a všechno tam dáme, dávej to tam. Tak, vidíš? Jo? A to tam dej a pak si ještě udělat další. No, udělám si to doma na ty 2 dny. Ale větší to udělej. Zajímavé. No také no. Nechci, že já mám 7 zátek, já tady to jsou zátek, to je 9. Ale domů, Máš to naopak. Máš kolečko naopak. Naopak. Otoč ho. Tak. Tak, už to mám, babi. Tak naskladej na pekač. Ještě jeden. Ještě jeden. Ještě východ. Mám.